práce, budou nás učit lidé z praxe a myslím si, že je to pro mě ta nejlepší alternativa. Proto jsem ráda, že jsem vlastně našla obor, kdy mám pocit, že i ty dané předměty jsou koncipované tak, že je tam fakt ze všeho všechno, tak abych si to já dokázala poskládat, aby mě to připravilo na tu budoucnost. Je tam hodně promítaný ty zkušenosti toho vyučujícího do té výuky a podle toho to je dělaný některý ty předměty, podle mě. Mi dává smysl platit za vzdělání, dává mi smysl to, že jsou lidi z praxe, kteří jsou dobří, mají nějakou reputaci a snaží se nám předat jejich znalosti. To, co tam vložíte, tak já si myslím, že se mi násobí. Takže to, jestli teď jsem zaplatil vlastně za 5 let školy, no, tak si myslím, že se mi to třeba už za 2 roky, za 3 roky, když se úplně jakoby opřu do nějaký pracovní pozice, tak se mi to vrátí. Individuálnější přístup mezi tím kantorem a tím studentem, takže to si myslím, že 100% jako jedna z větších předností CELRA. Malá skupinka, ten učitel to tam neodříkává, přijde, chce diskuzi. I člověku něco nejde, tak se může doptat, může mu někdo poradit a není to, že se musí konstantně spoléhat sám na sebe. Velmi pozitivní zkušenost mám. Myslím si, že to na CEVRu máme na srovnatelné úrovni, což si myslím dokazuje i počet studentů, co u nás je třeba na Erasmu. Pak jsou vydeptaní a vyděšení z toho jakoby vysokoškolského vzdělání, což si myslím, že je hrozná škoda, protože mě to třeba baví mnohem víc než jako střední, takže za mě výška 10 z 10 choice. Přesně. To nemusí být vždycky to propojení jenom přes ty naše pedagogy, ale třeba přesně přes naše jako další studenty.